zadáte třeba na Pinterestu nebo na Google a koření si starých knih, tak vám vyjedou takové obrázky, dá se udělat prakticky cokoliv a lidi, kteří to umí, tak udělají, dokážou z toho udělat i nějaké sochy, obličeje, prostě, že z těch knížek jakoby vylétávají motýly, je to prostě umění. My si dneska zkusíme takovou základní myšku. Jestli stihneme celou, nevím, ale z té myšky, z toho základu, pak můžete udělat prakticky cokoliv. Dá se z toho základu udělat věžek, dá se z toho udělat i anděliček na Vánoce. Ten základ je pořád stejný, jenom potom záleží, jakýma doplňkama doplníte. Jo? Takže jsem zvědavá, jestli se nám to povede. Dobře? Pracujete tak, jak máte. A zároveň zkusíte poslouchat. A jestli tohle zvládnete, tak klobouk dolů. Tak, mám tady pohádku o popelce. Možná všichni znáte. To je popelka. Ale vy ji znáte asi jinak. Tak uvidíme. Vidíte? Už se příběh mění. Popelka čeká překvapení. Druhý den, když je princi lépe, na všechny dveře v městě klepe, kde pak je asi kráska skryta. Čas běží, vzrůstá nervozita. Je to spíš bota pro obrní, šeptá si služebnictvo v síni. A taky co to? Popelko, teď si něco přej. Vyber si jakékoliv přání a já ho splním bez váhání. Popelka na to. Bílo milá, s tím princem jsem to přestřelila. Mé druhé přání bude skromné. Nenašel by se někde pro mne normální chlap? Těsně se snaž. Snad ještě nějakýho znáš. V minuce byla popeluška dána, co doživotní družka za kluka, který u popravdu vyrábí z broskví marmelády. Nemám se to funkčního. Vaše i tu máš? Vádala, dožel. Nemám se to funkčního.